se dovolá 19 posledních 40 minut. Ty máš nějaký stance? To je party stama. Party stama, no. Pro tam je kuchyňka, ona je pro všechny, ten má středně velká. Já budu šupný, já budu. Co? Tady se koupej kuchyň. To ne, ale bude má třeba na servírování, že jako tam jak ti nadal lidi do kuchyně, tak tam se nehleš. To mě nebude vadit. Já mám lidi rád. Dobře. Ne, opravdu. Ne. Tak 2minutový, jo? Takže když bude potřeba, tak já odejdu a nechám. Pohodě, dobrý. Ale party tam můžeme rozdělat takhle. No, Třeba pak jakoby na večír, kdybychom sedli. To lidi posuzení, spíš o tom jako přidávání jídla a vůbec to uvidíš. Ale už jak to vypadá. Dámy a pánové, dovolte, abych vám opět poděkoval za skvělé načasování. Prosím vás, teďka nás čeká asi už jenom 25 minut přejezd vlastně na ubytování do Stratflamských wigwamů, alias opití chatiček. Uvidíme, jestli autobus dokáže dojet až přímo před recepci v úzovkách. Případně zůstává autobus stát asi 200 metrů od recepce, protože tam je takový úzoučkej malej kamenný mostek, takže ono někdy vytočit to není úplně legrace. Nicméně je to kousíček. Od recepce ve finále půjdete dalších 150 metrů ke své chatičce, takže se nebojte ničeho. Až přijedeme, rozhodíme nějak kličky, podle toho, jak jste si krásně rozhodili ty vaše silné čtveřice. A pak prakticky řekněme, že vás čeká